De facto válečný hrdina. U afgánského Helmandu jezdil v jenom částečně pancéřované Tatře a dělal spolu s kolegy talibáncům volavku. Dnes by si přál mít na zahradě tank, bez děla, ale pojízdný, aby v něm mohl brát děti na výlety přes pole. Jak vnímá vývoj války na Ukrajině a v jakém stavu je podle něj česká armáda? Pozvání do dnešní Osobnosti Plus přijal bezpečnostní expert Lumír Němec, bývalý šéf útvaru speciálních operací SOG v Afghánistánu. Od roku 2014 má firmu Thortak, vede výcviky a kurzy doma i v zahraničí. Dobrý den, vítejte ve studiu. Dobrý den a děkuji za pozvání. Od mikrofonu přeje příjemný poslech Lucie Vopálenská. Osobnost Plus. Generál Řehka tento týden oznámil, parafrázuji, že pokud bude NATO zapojeno do války na Ukrajině, tak Česka se to bude týkat od první chvíle a že tedy musíme s naší armádou něco dělat, měli bychom být připraveni na konflikt většího rozsahu. Komu myslíte, byla jeho slova určena především politikům? Já si myslím, že to bylo hlavně určeno politikům, protože vojáci v podstatě vědí, kde je tlačí bota, ale vojáci nejsou ti, kteří rozhodnou o tom, který materiál se koupí a na co se uvolní peníze. Takže to byl určitě vzkaz politikům a hlavně těm politikům, kteří opakovaně mluví, že vlastně výdaje na armádu by neměly být tak vysoké a že by ty peníze měly jít někam jinam. A myslím si, že to byl vzkaz i části veřejnosti, aby si uvědomila, že ta armáda prostě je poddimenzovaná a že ta armáda tu investici potřebuje. Hmm. No a kde tedy vojáky nejvíc tlačí bota, když použiju ten váš termín? Je to to, co jste naznačil? Finance, poddimenzování, nebo je to hlavně vyzbrojení? Je to finance a jsou to nákupy. Vemte si, že vlastně spousta naší bojové techniky pamatuje ještě bývalý režim. Je to hlavně, co se týká nákupů BVP, co se týká tanků, aby jsme skutečně měli těžkou brigádu. A pak musíme vycházet i ze zkušeností jako z Ukrajiny, takže rozhodně jako PVO krátkého a středního rozsahu, které je v podstatě tady také... PVO je protivzdušná obrana. Ano, které je vlastně také jakoby z doby Sovětského svazu. Hlavňové dělostřelectvo, raketové dělostřelectvo. Já si myslím, že vlastně ta Ukrajina ukázala, že je možná válka ještě tohoto typu a my se na ní musíme nějakým způsobem připravit. Jednou ze slabin naší armády je také personální složení. Armáda stárne, nábory z minulých let byly patrně nedostatečné, k tomu nemáme povinnou vojenskou službu. Napadá mě, vy sám, pokud byste o tom mohl rozhodovat, radil byste, abychom povinnou vojnu a nebo alespoň třeba nějaký kurz, povinný kurz zase obnovili? Já si myslím, že dřív nebo později to do budoucna bude nutné, protože vemte si, nemyslím teď jako přímo povinnou vojenskou službu, ale v podstatě máme branou povinnost a vlastně koho dneska chcete povolat. Jsou to vojáci, kteří absolvovali základní vojenskou službu, jsou to vojáci, kteří mají za sebou profesionální službu, ale v podstatě každým rok nám ten počet lidí ubývá. Je to 60 až 80 tisíc chlapů ročně, kteří vlastně už do té povinnosti nespadají. Takže dřív nebo později bude se muset asi přistoupit, když ne přímo povinné vojenské službě, což z mého pohledu by to rozhodně nebylo na škodu a spousta mladým klukům by to neuškodilo, ale tak minimálně v rámci přípravy obrany státu prostě připravit lidi, kteří by byli schopni v případě napadení té republice pomoct a bránit. Vemte si, jak obrovskou roli sehrály na Ukrajině teritoriální obrany. Rozumím. Takže to si můžu představit jako like nějaký třeba tříměsíční kurz? Nebo něco takového? Dejme tomu tak, protože vlastně potřebujete mít člověka, který umí ovládat zbraň, který je nějakým způsobem připraven. Když dneska vyhlásíme mobilizaci, když bychom vyhlásili teda všeobecnou mobilizaci a budete mobilizovat, tak spousta těch lidí, kteří nebo chlapů, kteří tam přijdou, tak si zavážou pistoli. Kaničky, ale jako nebudou umět zmanipulovat z pušku a tak. A vlastně ztrácíme čas. Že? A jaká personální škoda vzniká, pokud se česká armáda neuměla, či možná stále neumí dost dobře postarat o své veterány? Stalo se tak už po válce v Perském zálivu na začátku 90. let, dělo se to i v dalších dekádách. Máte třeba odhad, kolik může být takových vojáků, které stát vlastně nedokázal udržet a oni by se teď třeba mohli hodit?
tak podle mého odhadu se jedná o stovky chlapů, kteří odchází z armády, ať už z důvodu, že jim nebyl prodloužen závazek bez udání důvodu, anebo že prostě byli z nějakého důvodu frustrovaní a z té armády odešli. A samozřejmě to je to obrovská škoda, protože chlap, který projde nějakou bojovou zkušeností, tak ty zkušenosti pak předává dál. Vemte si, jak dneska Ukrajina v okamžiku, kdy provádí mobilizaci, tak vlastně bere veterány, které mají za sebou nějakou zkušenost a kolem nich budujou ty nové jednotky a evidentně to je taktika, která slaví úspěch. Říká Lumír Němec, veterán z Afghánistánu, kde velel speciální jednotce útvaru speciálních operací jednotek SOG. My jsme spolu naposledy mluvili ještě před tou ruskou masivní invazí na Ukrajinu. Tak vlastně vůbec nevím, zapojil jste se od jejího začátku, do této války nějakým způsobem, nebo spíš pozorujete a analyzujete? Ne, já jsem se do toho zapojil vlastně od samého začátku, protože když začala válka, tak jsem byl v Tádžikistánu a když jsem se vrátil, tak mě oslovila skupina ukrajinských kluků, kteří přijeli sem do České republiky vlastně na soutěž kickboxu a vraceli se do války. A jestli bych jim neudělal aspoň nějaký základní výcvik taktiky boje ve městě, tak to byla vlastně první skupina, kterou jsem nějakým způsobem cvičil. V průběhu toho půl roku těch ukrajinských skupin bylo víc. Snažím se podporovat i materiálně nebo finančně, takže určitě ano. Čili učíte vlastně na českém území, učíte Ukrajince, kteří potom přejíždějí tam. Ano, přesně tak. Mnoho politologů už nám ve vysílání tady Českého rozhlasu Plus říkalo, že Rusko válkou na Ukrajině prohraje, nebo dokonce, že už ji v podstatě prohrálo. Zajímá mě váš pohled. Nejsou to, nebo nebyly to předčasné úvahy? Víte, jedno základní vojenské pravidlo je nikdy nepodceňuj svého nepřítele. A já bych Rusko rozhodně nepodceňoval. Rusko v současné době ustupuje, Rusko je poníženo, Rusku se nepodařilo splnit ty záměry, které měli, když zautočili na Ukrajinu. Ale přece je to jenom obrovská země s obrovskou základnou lidských zdrojů, takže bych je rozhodně nepodceňoval a bál bych se dneska tvrdit, že Rusko již je poraženo. Myslím si, že to je velmi předčasné. No, my jsme teď v tomto týdnu, v posledních dnech svědky toho, jak Rusko podniká masivní bombové útoky prakticky po celé Ukrajině, likviduje tak energetiku a další civilní infrastrukturu. Dá se válka vyhrát tímto způsobem, pokud za chvíli nezůstane na Ukrajině kámen na kameni, myslíte? Tak jako útoky na infrastrukturu a na nějaké klíčové body samozřejmě znemožňují nebo zkomplikují chod té nepřátelské armády, ale v případě Ruska to jde o jednu jedinou věc. Oni se vlastně snaží demoralizovat Ukrajince a snaží se je přimět k tomu, aby v rámci toho strádání vlastně začali tlačit na Zelenského vládu, aby přistoupila k jednání. Jasně. A přistoupila na ruské ty podmínky. Toto vidíme, tomu to rozumím, ale zdá se, že Ukrajinci zatím jsou jaksi jednotní v tom, že se nedají to odhodlání, aspoň tedy, když vycházím ze zpráv z Ukrajiny, tak vypadá takto, ale dá se tím jakoby vyhrát ta válka? Já si myslím, že jenom tímto se vyhrát nedá. Vemte si, co zkusil Hitler za války na Británii, kdy se je snažil v podstatě rozbombardováním srazit na kolena a nepodařilo se mu to. A já jsem přesvědčen, že jenom tímto způsobem Rus Ukrajince neporazí. No a když to vezmu z druhé strany, může tedy tuto válku vyhrát Ukrajina, když jsme zase naopak z ukrajinské strany svědky jakéhos takého postupu. Ukrajinci používají různé moderní metody, daří se jim zřejmě na tom bojišti, tak vidíte možnost, že to oni vyhrají? A kde byste pak vlastně viděl to vítězství, v jakém momentu? Víte, jako já začnu úplně od konce. Vítězství je vlastně nějaká dohoda. Vojáci v podstatě připravují půdu, aby byla možnost uzavřít dohodu, která předtím nebyla
Proto když někde vyhráváte, tak máte lepší podmínky k jednání. Takže otázka je, co by bylo pro Ukrajince vítězství. Bylo pro Ukrajince vítězství samozřejmě absolutní, kdyby se jim podařilo Rusy dostat z celého území Ukrajiny, včetně Krymu. To opakovaně prezentují takto. Prezentují. Částečné vítězství by bylo pro ně, kdyby se jim podařilo Rusy dostat z těch okupovaných území, kde jsou, a vlastně dostat hranice Ukrajiny před rok 2014, kromě Krymu. Takže otázka je, co by pro ně bylo vítězství. Zdá se, že odchod Rusů úplně z celého okupovaného území, to znamená i včetně Krymu a včetně východního Donbasu. Mají Ukrajinci tedy šanci, aby se jim toto povedlo z vašeho pohledu? Já, pokud vydrží podpora Západu a Ukrajincům vydrží jejich odhodlání bojovat tak, jak bojují, tak rozhodně ta šance tam je. Mm-hmm. No a zima je před dveřmi, a to už doslova, teď ještě možná je na Ukrajině ta pověstná rozblemtaná rasputica, ale ta za chvíli zmrzne. Tak je na tu zimu některá ze stran podle vás připravena lépe? Tak jak to vidíme, tak si myslím, že jsou lépe připraveni Ukrajinci. A co se týká vybavení, můžete vidět ty vlastně zprávy, které běhají na Telegramu, kde ty ruští vojáci si stěžují na nedostatek absolutně všeho, od munice přes vybavení. A další věc je, že Ukrajincům trošku hraje do karet i to, že vlastně válčí na svém území, takže mají mnohem jednodušší logistiku, kdežto Rusové to musí tahat všechno mnohem větší vzdálenosti. Takže z tohoto pohledu ta výhoda je na straně Ukrajiny. A kde byste viděl zase naopak silné stránky Rusů, když teď třeba víme, že už Irán otevřeně jaksi se přiznal k tomu, že má dohodu s Moskovou a ruská armáda teď používá iránské drony. Je třeba toto významná posila? Já si nemyslím, že zrovna ty drony jsou úplně nějaká významná posila, ale samozřejmě podporuje to ty akce ruské armády, protože vypadá to, že jim docházejí ty zbraně, ty rakety toho většího kalibru, takže používají i ty drony, včetně těch sebevražedných dronů. Ale nemyslím si, že by to byla jako ta zásadní podpora. To, co vidím na ruské straně jakoby hodně velkou výhodu, tak to je, jak už jsem říkal, velké lidské zdroje, které oni neváhají použít tak, jak je používají, a v podstatě ty kluky dělají z nich vlastně kanonen futer. A pak je to obrovské množství hlavňového nebo raketového dělostřelstva, které není tak přesné jako to, co používají Ukrajinci, ale v tom masovém nasazení, jak ho Rusové používají, tak může způsobit obrovské škody. K té potravě proděla. Víme to dobře, že sovětská armáda obětovala v minulosti své vlastní lidi doslova na běžícím pásu. Když tedy se ještě doptám, může tento přístup dnešní ruské armády vyhrát tuto válku, když si zaspekulujeme, že teda Kreml vydá rozkaz a teď tam budou posílat ty tisíce, desetitisíce, statisíce, třeba i nevycvičených, anebo i vycvičených vojáků? Já bych se asi velmi bál toho, abych řekl, může vyhrát, ale každopádně to může velmi, velmi zamíchat kartami a může to znepříjemnit, protože když si vemete, budete mít, já nevím, posádku někde, nějakou skupinu kluků, kde bude 20-30 lidí v nějakém obraném postavení, a vy tam poženete vlnu za vlnou po stovkách a po tisících lidí, kteří tam budou umírat, tak dřív nebo později se tam stejně dostanou, takže samozřejmě má to na to vliv. Teď důležitá věc. Trošku se vrátím k tomu, co už jste zmínil, že vojáci připraví ten prostor, aby pak politici mohli uzavřít nějakou dohodu. Nakolik tedy vůbec o průběhu této války a jejím konci, především jejím konci, z vašich zkušeností rozhodnou sami vojáci, to znamená konkrétně jejich nějaká vítězství nebo prohry na frontách. Ptám se i proto, že jsme se spolu loni bavili o Afghánistánu a zmínil jste, že s vojáky tam problém nebyl, ti dokázali vyřešit, co bylo potřeba, ale problém byl s politiky a oni nevěděli, jak tu válku ukončit, nebyli schopni dohod. Tak jak je to teď z vašeho pohledu na Ukrajině? Já si myslím, že tam je to hodně stejné, že vlastně
ta hlavní váha je na vojácích. A na té Ukrajině to není jenom o těch vojácích, tam je to na veškerém obyvatelstvu. Vemte si, jak to obyvatelstvo dneska strádá. Nemají elektřinu, nemají teplou vodu, nefungují nemocnice. A to obyvatelstvo se nevzdává, podporuje svoji vládu, podporuje armádu všemi možnými způsoby. Takže zatímco v Afghánistánu se bojovalo proti částem, těm povstalcům nebo těm teroristům, tak vlastně proti Rusku dneska bojuje celá Ukrajina. No zajímá mě samozřejmě jako nás všechny, kdy to může skončit, dokdy může ta válka trvat. Podle Ukrajiny skončí válka s Ruskem do jara. V rozhovoru pro britskou televizi Sky News to uvedl náměstek ministra obrany Volodymyr Gavrilov. Může mít pravdu, nebo je to čirá propaganda? Já bych jim to moc přál, ale myslím si, že vlastně tak, jak se dneska vyvíjí situace, kde Rusové se stáhli na východní břeh Dněpru a v podstatě budují tam obrovská obranná opatření a jsou připraveni se bránit, takže nemyslím si, že to bude úplně do jara. Spíš si myslím, že Rusové se teď snaží dostat se vlastně do nějaké poziční války, kde budou držet určité pozice po nějakou dobu a během té doby si vycvičí vojáky a budou se snažit získat další nějakou těžkou techniku. Jak nebezpečné právě může být, když se ta situace takto bude protahovat a oni tedy budou přes zimu cvičit ty své čerstvé odvedence. Co očekáváte? Může ta ruská armáda po vycvičení těch nováčků zase získat nějakou významnou sílu? Tak máte velký rozdíl, jestli máte vojáka, který není vycvičen, vlastně. A voják, který je vycvičen, a pokud se jim podaří ty vojáky dovést na nějakou kvalitativní úroveň, tak to samozřejmě bude zase výhoda, která bude hrát pro ně. A to mohou, to umí Rusové, ano? O tom nepochybujete? Tak tvrdí to. Tvrdí to, no právě. Když si vemete, já jenom jako v podstatě na začátku nebo před začátkem války se ruská armáda tvářila jako druhá nejsilnější armáda na světě a mnoho lidí mi psalo, když se ruská armáda rozjede, tak bude za týden v Portugalsku a já jim dneska říkám, ta ruská armáda by tam ani nedojela, nikdy by tam v podstatě na té Ukrajině nikdo nestál, takže ta ruská armáda se zdiskreditovala na mnoho let dopředu. Strašným způsobem, no ale právě proto mě zajímá, co lze čekat od toho vycvičení, jo? Když budou ty odvedenci nebo další případní mobilizovaní procházet cvičením, tak co lze od toho očekat? Že budou efektivnější a že budou mít i menší ztráty a budou efektivnější boje. Říká Lumír Němec, veterán z Afghánistánu, bývalý elitní voják. Povězte, dodává z vašeho pohledu Západ Ukrajině dost potřebných zbraní a včas? Já si myslím, že dodáváme jim hodně, ale nemyslím si, že to je dost, že Ukrajinci by té techniky využili mnohem víc. Teď je otázka, jestli ta technika vůbec je, protože vemte si, že za posledních 30 let, hlavně po ukončení druhé světové války, jsme všichni, ne druhé světové války, ale studené války, jsme se všichni dostali do takové nějaké euforie, že už se teď budeme všichni rádi a omezovali se rozpočty na zbrojení, omezovali se armády, snižovali se počty. A takže myslím si, že měli bychom jim asi ještě dodávat víc, tak jak Ukrajinci požadují, ale otázka je, kde na to brát. Protože takhle, ta podpora Západu je naprosto klíčová. Samozřejmě. Takhle, necítím se být nějakým válečným štváčem, mě vlastně zajímá i ta rovina opravdu civilních ztrát, lidských životů. Setkala jsem se totiž i s názorem, že kdyby Západ ty zbraňové systémy, které posílá na Ukrajinu teď, poslal dříve a tolik neváhal, takže by se byla nejspíš zachránila spousta životů. Vidíte to také tak? Já bych s tímhletím souhlasil. Já si myslím, že vlastně, kdyby jsme začali ty zbraňové systémy Ukrajincům dodávat
v okamžiku, kdy jsme viděli, jak Putin stahuje vojáky na hranici Ukrajiny a kdy prostě zpravodajské služby varovaly, že Rusko zaútočí na Ukrajinu, tak možná by to mohl být ten jazyček na vahách, kdy Putin by viděl, že Západ se sjednotil, podporuje Ukrajinu a třeba by na tu Ukrajinu vůbec nevlezl, protože on šel a měl představu, že ta válka bude rozhodně probíhat jiným způsobem, než probíhá. A kdyby tam byly jasné markanty toho, Západ podporuje Ukrajinu, Ukrajina je vyzbrojená, třeba by na tu Ukrajinu vůbec nezautočil. Míní Lumír Němec. NATO není účastníkem konfliktu a tak toto zůstane i nadále. To potvrdil minulý týden pro Seznam zprávy Jakub Landovský, náš zástupce v NATO. Lumíre, jak vnímáte fakt, že se NATO zjevně nechce otevřeně angažovat a prý ani debata se o tom v Alianci nevede? Je to dobře nebo špatně? Tak vemte si, že Rusko má 6000 jaderných hlavic. Otevřené začlenění NATO do konfliktu je v podstatě velmi blízko třetí světové válce. Neprobíhá už nyní mimochodem? Není to? No, Rusové tvrdí, že ano, protože bojují proti celému Západu, ale zatím se furt držíme ve svých hranicích. Takže já se úplně nedivím, že prostě vojáci na to se nechtějí, nebo státy na to se nechtějí přímo zapojit do konfliktu. No na druhou stranu si troufnu říci, že můžeme mluvit o genocidě Ukrajinců a máme co dočinění se státem, který podle Evropského parlamentu podporuje terorismus, podle některých je přímo teroristický stát. Přesto na to nezasahuje, což neplatilo třeba na Blízkém východě. Tak na co se podle vás v tomto případě čeká? Když si teda odmyslím tu jadernou rovinu. Já si myslím, že tam je prostě ta jaderná rovina klíčová. Je klíčová, že prostě víme, že Rusko má nukleární zbraně a nikomu se do toho nechce, protože neví, jestli by to ten Putin zmáčknul nebo ne. To znamená, že na to se nebude z vašeho pohledu angažovat, ani kdyby opravdu se Ukrajina proměnila za nějakou dobu v jedno velké spáleniště a všichni Ukrajinci kvůli nedostatku energií, tepla a tak dále postupně i migrovali do západní Evropy. Na té zemi nezůstal kámen na kameni. Já se obávám, že ne. Lumír Němec je hostem dnešní Osobnosti Plus. Když ještě zůstanu u té spálené země, tak vím od vás, že Afghánistán je zaminovaný na desítky let. Jsou tam takzvaná plovoucí minová pole. Ano. Samozřejmě je to úplně jiný terén než na Ukrajině, ale z vašich zkušeností, jak rychle budou jednou Ukrajinci schopni, byť třeba za pomoci Západu, za pomoci spojenců, uvést svou zemi zase do pořádku? Já si myslím, že v případě Ukrajiny to bude jako mnohem rychlejší. Nebude to určitě v řádech týdnů nebo měsíců, ale bude to mnohem rychlejší, protože v okamžiku, kdy válka na Ukrajině skončí, tak tam můžeme poslat další odborníky, Ukrajinci budou pracovat a bude to rychleji. Vemte si, že v tom Afghánistánu v podstatě na to nebyl nikdy prostor, protože v Afghánistánu se neustále válčilo a kdybyste tam chtěla poslat nějaké civilní inženýry, kteří by likvidovali minové pole, prostě to tam nešlo. Takže na té Ukrajině to bude to nějakou dobu trvat, ale dají to dohromady. Už jsem položila tu otázku, jak dlouho to celé může trvat. Ale vlastně jste neřekl úplně, jak dlouho, jenom že to nebude do jara. Váš odhad? Nemáte odhad. Opravdu, jako bál bych se v tom letom říct, jak dlouho to bude trvat, protože nevím. Ale dovedete si představit i třeba roky? Že když na to se nebude angažovat, tak to opravdu může být dlouhotrvající konflikt. Jsme svědky Sýrie. Hodně to bude záležet zaprvé furt na té naší podpoře a potom jako na přístupu Ruska, jak daleko budou ochotní. Takže skutečně nechci predikovat, protože opravdu nevím. Teď mě bude ještě zajímat taková osobnější rovina. Loni jste mi o své zkušenosti z Afghánistánu mimo jiné řekl, cituji, nikdo z nás, vojáků, rozhodně není takový psychopat, aby měl radost, že někoho zabil. Zajímá mě, jestli je vám třeba líto i těch mladých Rusů, kteří na Ukrajině umírají. Já jsem zrovna včera
viděla v noci poslední video na ukrajinském Insideru a za zvuku takové veselé vlastně ukrajinské hudby, kde počítali 1, 2, 3, 4, tak tam byly záběry letecké vlastně zhora. Jak tedy Ukrajina bombarduje prostě jednoho ruského zoufalého vojáka za druhým, tak mě z toho vůbec dobře nebylo. Já zase začnu od konce. Já ty pocity Ukrajinců chápu. Vemte si, že to jsou okupanti, kteří tam běhli, ničím jejich zem, vraždí civilní lidi, vraždí děti. Já se nedivím, že Ukrajinci jsou rádi za každého zlikvidovaného Rusa. Naprosto tomu rozumím. Ale z mého pohledu mě je líto jak ukrajinských vojáků, tak ruských vojáků, kteří tam prostě umírají jenom proto, že jeden člověk se rozhodl, že to takhle chce. Zajímá mě, jakým zdrojům v této válce věříte, protože oba víme, že ta propaganda je samozřejmě na obou stranách, je to znát, tak řekněte. Víte, já sleduju v podstatě jako 4 takový nějaký kanály. Sleduju BBC, sleduju českou televizi a protože mluvím rusky, tak se dívám na ukrajinský kanály a spíš pro pobavení se dívám na ruskou televizi, protože tam opravdu nemůžete věřit úplně ničemu. Ale tak to jsou jako nějaké obecné zprávy, ale jak jsem říkal, Ukrajince podporuju, takže já dostávám zprávy přímo od lidí, jakoby od zdrojů z Ukrajiny a když se o něco konkrétně mám zájem něco zjistit, tak vím, kam napsat a oni mi to buď potvrdí, nebo ne. Bývalý šéf útvaru speciálních operací SOG v Afghánistánu a od roku 2014 šéf firmy Tortag Lumír Němec. Moc vám děkuji, že jste přišel do studia. Mějte se hezky, ať se daří. Naslyšenou. Já vám děkuji za pozvání a nashledanou. A příjemný poslech dalších pořadů Českého rozhlasu Plus přeje Lucie Vopálenská.